Tak posledního listopadu jsem jel na výlet do Žďáru nad Sázavou, což je malé město na Vysočině na hranici Čech a Moravy. Město je známé svým krásným poutním kostelem, který tam postavil architekt Santini. Kostel je mistrovské dílo Santiniho, ale ve Žďáru nad Sázavou jsou i další Santiniho díla. Všechny stavby od Santiniho jsou inspirovány třemi principy, a to jsou světlo, symetrie a symbolismus. To jsem se dozvěděl během prohlídky blízkého kláštera, který nabízí pravidelné prohlídky v češtině. Prohlídky v angličtině jsou také možné, ale musíte si je objednat předem. V klášterže je také možná se ubytovat. Bydleli jsme v kostelní budově, která byla adaptována na hotel a rozhodně to bych doporučil. Personál je příjemný a jídlo i víno je skvělé. Cesta do Žďáru z Prahy trvá 1,5 hodiny vlakem a je to skvělý výlet na jeden den nebo i prodloužený víkend.